Ahoj, jmenuji se Jean-Luc a chci tě pozvat na další ojedinělou akci s názvem House for Life. Jedná se o benefiční akci, kde nejen já, ale my všichni vystupujeme bez nároku na honorář. Společně se mnou taky Chris Sadler, Bon Phoenix, Roberto Chochola a další. Návštěvou podpoříš nejen dobrou party, ale taky dobrou věc. A to konkrétně už tuhle sobotu 19. září vedle hotelu a motorestu u Milína. Více o House for Life hledej na Facebooku.